jak jsem pochopil, tak ten formát má být tak, jak by to být mělo, že já budu mluvit krátce a vy budete potom déle sami se sebou a s Pánem Bohem, což nevím, jestli ta první část je pro mě úplně lehká, ale poté, co nás papež tak roztomil a mile vybízí, abychom byli co nejstručnější, tak si to beru k srdci a postupně ubírám každou neděli, tak tady to můžu natrénovat. Duchovní obnova setkání s Pánem v takovéto časy, jako je advent a půst, nemá být teologickou přednáškou. Neměl bych vám tu přinášet věci nečekané, to by bylo marné a zbytečné. Měl bych vás spíš pokusit se provést, tak jak já přemýšlím o těch dobách a dát vám pár impulzů, abyste mohli sami s Bohem tou cestou jít. A jako téma, velmi rámcové téma těchto dvou vstupů a kázání při mši svaté, bych si zvolil zcela obligátní téma cesty, v tomto případě cesty postem, cesty životem. Chtěl bych se rád v tom prvním vstupu zastavit vůbec u tématu cesty, u biblických modelů cesty, zjednodušeně řečeno, toho, jak je můžeme využít dobře, nebo naopak, v čem je můžeme zneužít. V tom druhém vstupu bych rád mluvil o svádění z cesty v souvislosti s první postní nedělí, nedělí pokoušení Páně. A ve mši svaté potom, protože vezmeme texty z toho katechumenátního cyklu, cyklu A, bych rád mluvil o uschopnění k cestě, které nám dává Boží milost, v tomto případě v setkání s tou, ve které Kristus chce otevřít pramen vody, která tryská do věčného života se samařskou ženou. Dovolte mi začít jedním velice pregnantním výrokem, aforismem France Kafky, se kterým se teďka tak hodně stýkám a povídám si s ním, když vždycky večer chodím procházet kolem jeho hrobu, kousek od fary. On v jednom aforismu řekl, že existuje nebo je jeden bod, je bod, ze kterého už není návratu. Toho bodu je třeba dosáhnout. Je bod, z nějž už není návratu, toho bodu je třeba dosáhnout. A mě to okamžitě se spojilo s Ježíšovým odhodláním jít do Jeruzaléma. Od nějž se nedá svést nikým, ani Petrem. A víte, že i v životě je to opravdu tak, že dokud nedosáhneme bodu, z něj už není návratu, tak pořád jsme takovými liknavými střelci, kteří zkoušejí všechno možné bez závazku. A pak přijde okamžik, kdy je třeba ten závazek učinit, tak je to třeba manželství nebo cokoliv jiného. A teprve tehdy začíná to pravé dobrodružství, protože není pravda, že dobrodružství začíná tam, kde mám nepřeberné možnosti. Ale ono začíná tam, kde se rozhodnu pro jednu. A skrze tu jednu cestu, jednu volbu, potom mohu získat všechno. Konec konců, Pane, co získáme, když jsme všechno opustili? No pokud jdete za mnou, tak získáte mnohem víc a nejen na věčnosti, říká Ježíš, ale získáte mnohem víc než v tomto životě. Pokud se vaše cesta zúží na břevno kříže, tak teprve tehdy můžete získat ve svobodě celý svět a o nic nepřijdete. Ale protože bude vaše srdce prozkoušeno, očištěno, promilováno tou úzkou cestou, bude moct přijmout skrze tu volbu úzké cesty všechny krásy světa, použiju-li jiného souseda Žižkovského, svého Jaroslava Seiferta. O cestě, a protože mám tady omezený čas, tak nebudu to číst celé, ale máme celou tu krásnou 14. kapitolu Janova evangelia, kde už je ta situace, kdy učedníci tuší, že se děje něco zvláštního. Konec konců Ježíš jim to také říká. Roste v nich nervozita, roste v nich strach. A teďka podobně jako my, když se cítíme ohroženi, tak chtějí nějaké vnější záruky a ptají se, odkud, kam jdeme, ukaž nám cestu. A Ježíš odvrací jejich pozornost a to bych chtěl vám nějak taky odkázat, ne teda, že bych někam odcházel, ale od těch technických otázek, odkud, kam a kudy, jak, k otázce s kým, v kom a skrze koho. Že je to vlastně tak, že když chceme i problémy svého života a jistě i na tu postní křížovou cestu mnohé neseme,
Když je chceme řešit technicky těmi záležitostmi, okamžitě je řešit prakticky, kdy, odkud, kam, do jaké doby, tak se zatouláme. Protože pořád uplatňujeme své rácio, své dosavadní zkušenosti. A to je, jak když traktor se zasekne v bahně a boří se víc a víc. Ta otázka, nebo odpověď na tu otázku není, že Ježíš nám dá technickou odpověď, že nás pojistí před vším, co nám hrozí, co potkáme. Já jsem ta cesta. To řešení, v uvozovkách řešení, nemám rád slovo řešení v duchovním životě, protože ten nezná řešení, je s kým. Tedy naší cestou, a to je úplně jednoduché, přece to jsem sem nemusel jezdit, je Ježíš Kristus. A naším způsobem té cesty není žádná technika modlitby, technika meditace, technika postění, ale cesta s ním. Prostě vztah. A není to vztah, který bychom museli vydolovat ze sebe, ale je to vztah, který on nám daruje. Když se, a samozřejmě teď to bude trošku schematické, aha, 6 minut, vidíte, jak to letí, to je smrtelné ty hodinky tady. Když se trošku schematicky zaměříme na to, jaké jsou modely cesty, promiňte mi to slovo, třeba starozákonní, tak pro ty naše praktické potřeby bych použil 2 modely. Jednak je tam ten věčně pokoušení jsme k tomu modelu návratu, jako bychom od někud vypadli, ztracený ráj a je třeba vrátit se zpátky. Modely té cesty známe i v Novém zákoně, ten vtipný příklad Nikodému, že jo, když mu Ježíš mluví o zrození z ducha a Ježíš Nikodem, který to nemůže nějak uchopit, tak mu klade tu žertovnou námitku, co pak se můžu vrátit zpátky do života matky a znovu to celé projít. Řekl bych, že v téhle tomu pokušení jsme vystaveni často, jakoby řešením našeho života a té cesty i za Bohem byl návrat k něčemu ideálnímu. Jenže my víme, že ráj už naštěstí, do něj už nikdy nevstoupíme, protože vstoupíme do věčnosti s Bohem skrze Ježíše Krista. A to bude mnohem víc. Tam už nebudeme přistěhovalci, tam budeme přáteli, tam budeme bratry a sestrami. To pokušení návratu, tedy skorigovat svůj život tím, že se vrátím někam zpátky, je nesmírně klamné, protože já se nemám kam vrátit. Celý čas jde se mnou. Moje vztahy jdou se mnou. Bůh jde se mnou. To znamená, když i církev a když i my třeba v osobním životě se snažíme řešit nějaké věci tím, že překročíme to, co bylo špatné a vrátíme se do té situace, která byla dřív, tak lžeme sami sobě úplně maximálně. Ani v osobním životě nejsou možné návraty. Jen si představte, jak jste se vraceli, nevím, jak jste to zažili, do nějakých míst, kde jste byli rádi jako mladí. Ten sentimentální návrat moc možný není, protože je to tam už jiné, že jo? A možné je jenom, když to přijmete jako jiné. Když ten člověk bude chodit s tím, tady bylo přesně tohle, tady bylo tohle, jak to, že to není, tak to už je větší, to už je jiné, tak ztrácí oči pro to, co tam je. A zapomíná na to, že se tam vrací také úplně jiný člověk, který už ušel nějakou cestu. Řekl bych, že tím biblickým motivem, pozitivním, toho návratu je návrat židovského národa z babylonského zajetí. To není návrat do jakési neskažené předchozí situace. To už není, to bylo zničeno. Ale je to návrat národa, který v těch generacích exilu zažil úplně nově Boha, vlastně poprvé ho zažil jako univerzálního Boha, který není vázaný ani kultovně na jedno místo. Boha, s ním se setkám v srdci, v Božím slově, v synagogální bohoslužbě. Tedy vracím se proměněn cestou. A tohle to je hrozně důležité. Řekl bych, že velký hřích na téhleté cestě v tomto modelu je nestatečnost přijmout realitu taková, jaká je. Nestatečnost. A nestatečnost přijmout i svoji vinu. Nestatečnost pojmenovat ji. A to, že se odvoláváme na něco ideálního, nám jenom bere sílu pro to jediné, co máme, a to je pro přítomnost, kde je s námi Bůh. Ctností tedy této cesty je
spolupráce se s darem statečnosti síly, který máme od běžmování od Ducha Svatého a přijetí reality. To zní velmi technicky, ale přijetí reality v biblickém smyslu znamená lásku. Láska není nic jiného než úplné přijetí reality, které dá možnost být proměněna, aby byla proměněna, protože s ní zůstanu. Láska znamená, že Ježíš se nechá přibít na kříž a promění život tím, že je s námi. Láska znamená, že nebudu chtít, aby se můj partner, přítel, manžel vracel k nějakému ideálnímu stavu, ale že ho obejmu tak, jak je, a dám mu šanci, aby mohl růst spolu se mnou. Tedy vyvarujme se těch hříchů návratu k čemusi ideálnímu. A mám pocit, že to je velmi aktuální v české církvi, protože my jsme občas posedlí slavením. Pořád slavíme nějaké výročí a Bořivoje a Ludmily při vší úctě a Karly IV. A neustále děláme nějaké slávy v katedrále za všechny možné panovníky, všechna úcta k ním. Ale to není ono. To nás nezachrání. Oni taky žili svoji víru v té době, kdy žili, a živí statečně a otevřeně. Skutečná tradice znamená otevřít skrze to, co jsem přijal, přítomnost jako boží výzvu. A to neplatí jenom v tom širším politickém kontextu, to platí v osobním životě. Ani tady nelze říct si, udělejme tlustou čáru, jako by to nebylo. To taky není možné, to je taky lež. K statečnosti patří, že přijmu, jak to bylo, že vyznám konec konců vyznání viny i za to, že situace se zkomplikovala, je projevem moje osobní svobody. Málo kdy, myslím, vnímáme svátost smíření jako projev královské svobody. Naznačujeme ji přece, že člověk není v zajetí hříchu, že prostě tak to musí být, co se dá dělat, ale že když vyznám vinu, tak obnovuji svoji svobodu, protože už ní něco dělám. Jiný model, asi běžnější v písmu té cesty ve Starém zákoně, je ona lineární cesta, jsem pozván pánem a vydávám se na cestu za ním. Základní případ je to putování Abramovo, Abrahamovo. Jiný případ je vyzvání Mojžíše k pověření, k povolání vyvést národ z Egypta, konec konců velký velikonoční motiv. Kristus jde, Bůh jde před námi, my se vydáme na cestu. Jaká tady jsou pokušení velká? Řekl bych, že největší pokušení tady na té cestě je hned na začátku, a sice pokušení chtít mít nejprve jistotu. Řekni mi, kam jdeme, a já se vydám. Víte, jak je to u Mojžíše? Nebudu to hledat, jenom to budu parafrázovat. To mě vždycky strašně rozčilovalo jako mladšího člověka. Teďka po 50 už mě to nerozčiluje, protože zjišťuju, že je to pravda. Ale když... To si ještě počkejte, ještě chvilku se trapte. Ještě dlouhou chvilku koukám. Když se přece Mojžíš je povolán k tomu, aby tedy jdi a vyveď můj národ z egyptské otroctví a tak dále. A Mojžíš chudák se ptá, jaké bude znamení, že jo? A tam je ta záludná věc, vzpomeňte si, on mu to znamení, až dojdeš na tu horu, znamením bude, že tam budeš slavit můj svátek. Tedy, já jsem říkal, no za pane Bože, tak znamením toho, že se mám vydat na cestu, je, že až tam dojdu, tak mi to bude jasné. To teda pěkně děkuju. Ale jinak to možné není. Vzpomeňte si obdoba toho v Novém zákoně, uzdravení těch malomocných, kteří se uzdravili cestou, takže si toho mnozí ani nevšimli. Ne, že nejdřív byli uzdraveni, pak se vydali na cestu, ale když šli, byli uzdraveni. To znamená, vydáváme-li se na cestu, podobně jako přece v manželství, občas se mi snoubenci ptají, jak můžu slíbit v dobrém i zlém, až dokonce, když nevím, co to dobré a zlé bude, že jo? To nebudu nikdy vědět. Ale budu vědět, s kým do toho jdu. To znamená, ctností této cesty je důvěra.
A důvěra předpokládá, že mám pravý obraz Boha, že si nenechám vnutit jiný obraz Boha než obraz milosrdného, soucitného Otce, tak jak nám ho zjistoval a zjevil Ježíš Kristus. No a pak je tu další pokušení, a sice když jdeme tímhle lineárním směrem, tedy jdeme za Bohem, za svým povoláním, za tím, co máme před sebou, že si řekneme, až potom to bude, až tam dojdu, tak to bude důležitý. Jakoby ta cesta byla jenom prostředek. A to je hloupost. Já jsem cesta a už na té cestě je to hezký. Samozřejmě nejsme ještě úplně doma, směřujeme k věčnosti, ale běda, když budeme tento život chápat jenom jakýsi prostředek k něčemu jinému. Na věčnost se nepřipravím jinak, než tím, že budu žít přítomnost. Tedy ona netrpělivost, konec konců Franz Kafka, když ho zase zmíním, když píše o tom, co je podle něj hlavní hřích, tak říká, že jediný hřích vlastně na světě je netrpělivost. Až potom. Až potom to bude dobré. A to znamená, já jsem se také otrávil celé roky semináře, tak mi stačil otrávit jinými způsoby. Nejen tedy sám sebou jsem si ho otrávil, ale nejvíc jsem si ho otrávil, kromě různých otrav znějšku, to byly příšerné roky, nejvíc jsem si ho otrávil já sám. Právě tím, že už až budu konečně vysvěcený. A člověk vlastně zjišťuje teďka s hrůzou, jak ty roky v podstatě bral jenom jako prostředek, aby už byli za mnou. A to je strašná škoda. Protože i kdybych umřel v půlce toho semináře, tak ty roky přece byly smysluplné a důležité. V Jiráskově kronice u nás je taková hezká postava. No a teďka mi zabijte, to jméno jsem teďka okamžitě zapomněl. Je to tuším ve třetím dílu, přeštěte si to, to je jenom 15 stran nádherného čtení. A kdy tam ten farář, že já mám fakt Alzheimer, tedy na té, co se věnují přednáškovi Jiráskovi, tak jsem teďka zapomněl všechna jména, ale to nevadí. Tedy ten slavný farář, hlavní hrdina románové kroniky u nás, se věnuje jednomu mladému chlapci, kterého najdou pašeráci, sirotkovi, ve kterém objeví obrovské výtvarné nadání. Ten kluk je zcela zanedbaný, ale zjistí se, že má obrovské nadání tedy pro malování a farář vlastně za velmi těžkých podmínek získá podmínky pro stipendium a pošle ho tedy do Prahy na výtvarnou školu. Chlapci, který byl už velmi neduživý, je křehký, ten pražský vzduch zhorší plíce a vlastně během 3 měsíců v té Praze umírá. Nebo půl roku. A ten farář i ostatní faráři to vyčítají a kdyby tam nechodil, stejně to bylo k ničemu, peníze byly vyhozené. A i ten farář s tím bojuje velmi, ale pak dojde k takové chvilce prozření, že už jenom to, že ten kluk měl možnost jít na tu cestu, po které toužil, bylo cílem. Žádný jiný cíl to nemělo a ani mít nemusí v podstatě. Už jenom to, že tedy za tu cestu se vydal a mohl zakusit to, že ty možnosti, které v sobě má, jsou pravdivé a skutečné. Tedy odolejme tomu odhodlání až potom, protože když půjdeme tou cestou postu, druhá postní neděle, kterou už máme za sebou, teďka musí být naštěstí, ale to je opět mentalita až potom, už aby to bylo za námi, že jo. Druhá postní neděle byla přece neděle proměnění Páně, kdy na té cestě ten, se kterým žijeme a kterého známe, se nám náhle ukáže z celé hloubky. Když jdeme životem a když jsme pozorní k realitě, když nekonzumujeme cestu a lidi jako prostředek k něčemu, co teprve bude, tak se nám může to Boží ukázat ve všem, co prožíváme. 30 sekund. Váš velký rodák tady je ze Voleček. Já se omlouvám, kruh radu vědu mi pán nějak nesebral a i když jsem sliboval, že se vzdám všeho, co bylo předtím, tak jsem se toho nevzdal ani vpla. Váš velký rodák Josef Holeček, Vestožic, podle mě největší spisovatel český druhé poloviny 19. století, kterého nikdo nečte, ale myslím, že i ve světovém kontextu je to opravdu unikátní případ literární, to je jenom třeba těch stran těch opravdu, jeho kroniky naši. Má postavu dítěte Bartoně. Aspoň tu druhou knížku, nebo první, jestli přečtěte o tom dětství. Bartoň často chodil na houzír, to znamená, že utek z domova a díval se a jen se díval.
A všem připravil jako úplný blázen, protože ho zastihli třeba u kupky hnoje. Co děláš, Bartoni? Dívám se. A co vidíš? Hnůj. A co s tím hnojem? Kouří. Za hodinu tam Bartoni zastihli zase. Za dvě opět. Prostě Bartoni je zenový mistr. Bartoni je mystik, který dokázal v přítomnosti odhalit to, co dává. Pokud budeme žít ve smyslu až potom, tak nikdy nemůže člověk, se kterým žijeme, odhalit možnosti, které v sobě má. Proto Kristus na té cestě se nakonec nechal přibít na realitu, aby skrze toho jeho letu, jeho lásku, vystaly všechny možnosti, které jsou do ní vložené. Dej nám, Pán Bůh, život věčný. Amen.